jsou mezi námi někteří, co zlomí s večeří, proč to sami nevědí, nesedí a nejedí, proč to sami neznají, nesedí, nepapají, to je teda pořádek, dostanou na statek. Nezáleží na to, měli řízek nebo svíčková, takhle se zrámo žádné zorné dítě nechová. Takový, proč to vám nepovím, to sami netuší, dostanou za uši. Nezáleží na tom, jeli řízek nebo svíčková, takhle se hřámo žádné zorné dítě nechová. Nezáleží na tom, jestli mají hlad a pedigí, nejí ani když jsou bílu nehruňkové kredíky. Radši jenom nebo zima, je to těžký zima, nikdo je neuvidí. Zlouhama za ušima, leda, že by na stole byly samé kremrole, to je teda pořádek, dostanou na zadek. Nezáleží na tom, měli řízek nebo svíčková, takhle se k zrámu žádné zorné dítě nechová. Nezáleží na tom, jestli mají hlad a velký, nejí ani když jsou bílu meruňkové knedlíky. Takže já myslím, že by bylo dobrý na začátek to krátce vysvětlit. Žil byl jednou jeden spisovatel, český spisovatel, jmenoval se Jiří Marek a napsal za svůj život spoustu knih, různých knih. Určitě znáte jednu knihu od něj a ta se jmenuje Hříšní lidé města pražského, podle který byl natočený ten krásný seriál, takže to asi znáte. Pak psal třeba sci-fi, psal i romány v 50. letech budovatelský, napsal toho spoustu. Ale mimo jiné napsal v polovině 60. let knížku pro děti, která se jmenuje Autopohádky. A je to knížka, v které je 15 krásných pohádek o autech, motorkách, policajtech, stopařích. Prostě o všem, co můžete potkat na silnici. A nám se ty pohádky tak zalíbily, že jsme s klukama před 4 lety natočili CDčko, kde jsme namluvili 3 pohádky, udělali k tomu písničky. Loni jsme udělali pokračování, další díl, další 3 pohádky, další písničky a to se nám tak zalíbilo, že jsme se rozhodli zkusit to i jako divadlo. Takže v režii Honzy Hráně z Ypsilonky jsme nacvičili pohádku o Plivníkovi, kterou uvidíte za chvíli. Potom bude přestávka a potom, když vydržíte a budete chtít, tak vám zahrajeme akustický koncert, pár našich oblíbených melodií v akustickém hávu. To je vše na začátek. Chcete se na něco zeptat? To je jedinečná příležitost, protože na normálním koncertě tohle není možné. Ne? Dobře, tak třeba v druhé půlce. Ano? Ano, vidím. CDčko, nebo tu pohádku o Plivníkovi na CDčku? Ano, vidím ruce, tak vás s rukama nahoře poprosím, kdyby někdo z nás zapomněl text, že nám poradí, že nám napomíne. Jako ve škole, to si pamatujete ve škole. Tak, já si myslím, že by pohádka už měla začít, co vy na to? Tak dobře, pozor, pohádka začíná.